Dobrý den, vítejte na borůvkové farmě Provodov. Ukážu vám řez velkých borůvek. Nejprve si odstraníme ty nejnižší větve. Potom odstraníme středové, ať je to čisté. Někdy nám to roste dost zajímavě, poté zjistíme, že nám tam nic nezůstalo, ale může se i tohle je dost borůvek. A dáme prostor na nové dřevo pro příští rok. Tak. A teď zkusíme tady tu vedle. Tohle je pěknější, tady je dostatek mladého dřeva. Tady tohle je taky staré, na tom nic moc není. Tak. Odlehčíme v tom středu. Necháme na příští rok. Může být. Děkujeme za pozornost.